Vítám vás u dalšího dílu mého podcastu, já se jmenuji Mirek Vaňura a ten člověk vedle mě je samozřejmě policajt, protože jinak by to nešlo, Míra Hyhlík. Míro, já tě zdravím. Dobře, ahoj. Rád, že jsi přišel. Míro to tady zná jako své plotny. My jsme opět v Muzeu policie České republiky v Praze. Jsme tady moc rádi, moc děkujeme Radkovi Galašovi, panu řediteli. Neříkáme to jen tak, oba dva víme, že tady prostě strávíte den, a ještě neuvidíte všechno. Tady je spoustu v podstatě předmětů, exponátů, mimochodem možná i z tvé činnosti u policie. Tady možná, že by tady taky se něco našlo, přeci tak. Příště, víš, Míro, jsme tady na panáka a to je vždycky taková zásadní věc. Čekám policajt. Dáš si panáka? Ale já bych klidně mohl. Ty si dáš? Já si dám. Jeden z mála, a to nejsme ve službě ani jeden. To ty tak. A v muzeu můžeme, protože jsme tady jako návštěvníci, my tady nepracujeme. Tak podívej, jestli nejmenovanou značkou ale nikdo nepozná, co? Tak můžeme. Můžeme. Teď nevím, jestli mám správné skleničky. No, asi ne. Ale tyhle můžeme použít. Tak. Jsem se tady díval. Máme nádhernu za kamerou, abych ti to nedával do hrnku na kafe. Mimochodem kafe taky mám, chceš pak kafe? Dám si taky kapičku, všechno tak. Jak. Prosím tě, Míro, nepomohl bys mě ty jako zkušený policista s tímto rozděláním? Nevím, jestli to budu zvládnout, já to zvládnu. Vládneš a chceš kafe. No s tím jsme nepočítali, ale zase je vidět, že to je všechno nepřipravené. Jo. A my máme tady jiný stopky a měříme tady Mírovi za jednou a rozděláme si je všičím. Je často, kdo nepiješ, jo? Ne. Tak, pro naše posluchače na podcastu, Míra to tak, pár si sekund to nalívat budu já. Jasný. Jako policista dolívám ty kávy. No, ano, výborně. Říká se, že policajt bez kafe není policajt. Přesně tak. Na kávě to jsme prostě museli ujíždět. Vy? Přesně. Když byly třeba ty 24-hodinové služby, tak prostě nic jiného prostě než ten kofein vás prostě musel udržovat trošičku při té životě. Protože jde o to, že třeba byla ta 24-ka. No. A člověk vlastně třeba přes den se nestávalo třeba, že by třeba vyjel a vyjel by třeba ve 3 hodiny v noci, kdy vám zavolal operační, že se na to místo má dojet, tak se člověk prostě musel nějakým způsobem dát dohromady, že jo, aby na tom místě dokázal prostě trošičku rozhodovat a být prostě nad tou věcí a vědět prostě, co má udělat, tak především. Než se dostaneme k tomu, co si vlastně tedy vyšetřoval, tak na zdraví. Přesně tak, to je to nejdůležitější. Zdraví s Mírou Hyhlíkem. To je sen mnoha policistů. Mně se to teď děkuji, tak na zdraví. No Míro, kde ty jsi nastoupil policii vlastně? Ty jsi Pražák? Ne, já jsem kluk z malého města, z východních Čech, z Vysokého Mýta. Ty jsi z východních Čech? Z východních Čech, který se rozhodl, ano, východní Čechy, Vysoké Mýto, tam mám rodiče, mám nebo mamku. No a tam vlastně vzniklo to, že prostě chci být policistou. Už tenkrát jako mladý kluk, že ono, jsem chtěl být policistou, tenkrát to byl příslušník sboru národní bezpečnosti, veřejná bezpečnost. No a tak jsem se rozhodl, že teda k tomu doběhnu, takže jsem udělal taky přijímací řízení, tenkrát to bylo přijímací řízení, ne jako je to teďka, že jo, museli jsme mít zdravotní věci, byly tam už psychologické testy, že jo, i u SMB. No a potom jsme nastupovali, když mě teda vzali, do Frýdku Místku, to bylo na půl roku. A v roce 80, v březnu, 1. března 1980, jsem nastupoval do proslulého pohotovostního pluku veřejné bezpečnosti. Jen, aby nenastal nějaká mailka, tak tam začínalo hodně policajtů tenkrát. Všichni. Za druhé, já si tady povídám s policistou roku. Ty jsi kriminalista. Stará Praha. Byl to tvůj sen? Přesně tak. Tady jde o to, ještě než bych navázal, když vlastně člověk jako udělal tu školu SNB a tak dále, tak jsme potom vlastně přišli ne náboráři, ale byli takový rozmisťovači, se to tomu dá říct, který nás rozmisťovali na různé oddělení a na různé zprávy a tak dále, že jo. Samozřejmě, že jo, že tehdy nejvíc byla preferovaná státní bezpečnost, že jo. To znamená, že mnoho mých kamarádů, kolegů, že jo, se tam chtěli dostat, že jo. Protože, no jistě, protože měli už takovou, to, nebo byla taková ta představa chodit už ne v uniformě, chodit s bouchačkou pod ramenem a tak dále. Takže já nevím, třeba ze 100 uchazečů, třeba 70 jich odcházelo tam, ale ne, že by tam třeba některý chtěli nebo tohleto, ale prostě
To byl tenkrát ústavní bezpečnosti, byl odbor LIPA a to byla ochrana ústavních nečinitelů, ale ústavních velvyslanectví a prostě objektů a tak dále, že jo, kde vlastně se chodilo v uniformě, normálně chodili vlastně v zahradách a tak dále, prostě hlídali ty objekty. A tam těch lidí to zhrtlo hodně. Ale mě tohleto nebyl můj nějakým způsobem sen, ať prostě je doba teďka, mohl bych říkat, že jo nebo ne. Prostě mě tato věc tě nezajímala. Mě prostě zajímala ta kriminalistika a prostě opravdu ta doba toho 20, že jo, tehdy vlastně bylo, to byl rok 80, 81, že jo, vlastně probíhal vlastně, nebo seriál 30 případů majora Zemana, že jo, tak vlastně i to nějakým způsobem člověka neovlivňovalo, ale prostě tenkrát ten seriál prostě byl prostě preferovaný a prostě jsme to nějakým způsobem jedli nebo žrali v tomhle směru, že jo. Tam filmařsky to je tak. Ten seriál udělal se. No, tak mě trošku tak, to tam tak. A můj cíl prostě byl dělat kriminalistiku, že jo. Takže nejdřív, ale to vždycky bylo tak, že člověk musel jít do uniformy. Takže já, co jsem chtěl, tak já jsem chtěl Novacarské náměstí. Takže jsem si dal žádost Novacarské náměstí. A tak dál. No prostě to centrum, že jo, já kluk z malého města, že jo, ruch, diskotéky, že jo, bary a tak dále, mnoho lidí a tak dále. Takže jsem tam prostě chtěl. No a samozřejmě jsem tam dostal jsem se na místní oddělení Krakovská, který tam dosoučasně je, no a tam jsem vlastně začal svoji kariéru. Takže jsem vlastně naskočil do uniformy a prostě patroloval jsem Václavský náměstí a prostě všechny ty bary, které tam byly. A můžu říct, že i v té době prostě to byla hezká práce. Vzpomínám na to, i když to byla řehole, prostě dělat hlídkovýho policistu, ale prostě mělo to svoje Co byla tvoje jako náplň? Aby byl všude klid a pořád? Ano, přesně tak. A bylo to ještě tenkrát udělané tak, že vlastně třeba jsme chodili, třeba dneska chodí hlídky dvoučlenní, že jo? Dřív třeba jsme chodili sami a tak dále, že jo? Měli jsme na starost Vrklické osady. A můžu říct, že to zase málo. Já jsem tenkrát patroloval s nějakým Vlastou Kotizou, bohužel už mezi náma není, to takový byl o půl hlavy menší než já. A my jsme vždycky chodili vlastně do toho, do Vrklického sadu, tomu se říká Sherwood. A ten Sherwood, tu přezdívku, to jsem vymyslel já s kolegou. To je přezdívka, která vlastně, protože my jsme tam chodili v noci, že jo, tam se honili prostitutky, honili se tam homosexuální prostituti, byli tam takzvaní mrtvolkáři, mrtvolkář je zloděj, který okrádá spící, kdo usne a tak dále, protože tam přijížděli vlastně, že jo, i když tenkrát vlastně to bylo de facto vnitrostátní, že jo, moc těch cizinců se tam neobjevovalo, že jo, takže tam vlastně jsme my chodili, patrolovali, občas tam byla i nějaká ta loupež, ale těch bylo strašně málo, to bylo, když byla loupež, tak to bylo mimořádná událost. A prostě tahle takováhle trestná činnost, že občas se objevila nějaká ta uspávačka a tyhle ty věci. No a my jsme vlastně tomu říkali, ale kde se to stalo? Naše v Sherwoodu. A tímhle tím způsobem pak vlastně, protože k nám na ty oddělení jezdili i hlídky PME, po toho si motorové jednotky. A tím pádem se to začalo dostávat do podvědomí lidí, policistů a tak dále. No a teďka už je to i široké veřejnosti. Ale můžu říct, že od nás vznikla ta přezdívka Sherwood a tak dále. A do teďka se to drží. No, vymyslili můj dnešní host Jirák, Jsme v Muzeu policie České republiky, povídám si s legendou české kriminalistiky a s Mírou Hýlíkem. Míra si dal pravé policejní kafe, i když pravé policejní kafe a panáka, když jsem chtěl, panáka to není, to byl Turek, no. Turek se dělal, no, především Turek, přesně tak. Tak, my jsme skončili to, že ty jsi vymyslel označení Sherwood pro... Přesný, tak, jasný. A vlastně se chceme dostat, co nej, to byl v uniformě, ano. Co nejdřív k tomu, kdy jsi nastoupil na tu kriminálku. Ano. Ještě malinkou vsuvku, tady, jak jsem mluvil tady o tom Sherwoodu, že jo, tak o té práci vlastně toho hlídkového policisty na tom Václaváku. Tam byly různé podniky, které vlastně, já nevím, jestli ještě to veřejnost zná, byl takzvaný podnik 5P, 5P je, jak v současné době je Luxor k prodej knih vedle Jalty a to byl podnik, kde hrála živá hudba a byly tam stolečky, kde na těch stolečcích byly telefony a každý telefon, každý ten stoleček měl číslo a byly tam u toho takový plánky a tam vlastně, když přišli holky, sedli si ke stolečku 25, že jo, tam byli kluci na 13, tak si telefonovali a byl to takový prostě takový zvláštní podnik v tomhle směru. A ještě další věc byla to, že se tam scházela prostě taková jako galerka, ale potom taky lidi, kteří vydělali už v té době
hodně peněz. Bylo to vlastně takový třeba ty Valcíři, Skladna a tak dále, nebo Havíři tam jezdili a tak dále. No ale taky se tam scházeli lidi, kteří přišli, byli propuštěni z kriminálu. To byl prostě vždycky taková nepsaná, ale jdeme do pětky, do pětpéčka a tak dále. No a tam vlastně jsme je tam chodili prostě v noci vybírat, nebo chodili kontrolovat. A můžu říct, že to byly kolikrát tam jsme kontrolovali chlapy jako hory. Nikdo si nedovolil žádný útok a tak dále. Ono ještě to mělo směr to, že vlastně tam byli takový vyhazovači, velký chlapy, který vlastně tam pouštěli a tak dále, který v té době nám byli de facto nápomocní. Takže když by byl nějaký opravdu problém, tak oni to tam dokázali zlikvidovat. Pamatuju se, že tam byl taky, jmenoval se nějaký pan Kunášek, bohužel je po smrti a zemřel tím způsobem, že při rozepří s manželkou, manželka ho zastřelila brokovnici tehdy. Takže i prostě takováhle vsuvka, že jo. A ještě řeknu třeba o tom respektu. Je v centru Prahy, že jo, tehdy byly dva non-stopy. Berjovská, ta byla u Slovenského domu, a potom ve Vodičkové ulici, na kraji vlastně, naproti zastávce tramvají u Václavského náměstí, co začíná vlastně ta pasáž, teďka tam je snad nějaká lékárna. A my ráno, že jo, ráno, když vlastně jsme se rozdělili tu službu, že jo, tak první co je, tak jsme šli do toho non-stopu, nebo jsem šel do toho non-stopu a kontrolovat prostě, kdo tam je. Chodili tam prostitutky, že jo, taxikáři tam chodili, že jo, po směnách, že jo, nebo i barmani, že jo, si tam dát ještě panduláka a tak dále, že jo. No, ale taky tam samozřejmě, jak jsme říkali, KZO, že jo, ani závadové osoby. Ale Míra, já si vůbec neumím představit, že by dneska uniformovaný policajt šel a kontroloval by nějaký lepší podnik, jak jsi říkal. To znamená, že tam byly jak ty potenciální drbani, tak ale velmi bohatí lidi. Neumím si představit, že by dneska sám policajt vzal tři uprchlý vězně a přes Václava, jak by si je dovedl nesloužil. Ne, taky ne. Ne. A čím ne? Bylo to? Ne, byla to jiná doba. Jiná doba, síla moci a tak dále toho. Prostě takhle to bylo. Jo, to v tomhle směru. A můžu říct ještě jednu věc, takovou na závěr té hlídkové práce, že myslím si, že nikdo v republice nebyl na Václavském náměstí sám jako já. Stalo se to jednou, kdy byly asi minus 25 stupňů, zima jako v Rusku, než to řeknu tohleto, padal sníh a tak dále. A já jsem stál na Václavském náměstí mezi, řekl bych, Jaltou a dole jako Jindřiskou v tom středu. A bylo, říkám, mohlo být tak, já nevím, 3 hodiny, 3 čtvrtě na 3 plus, minus a tak dále. A v tu dobu na Václavském náměstí několik vteřin nebyl vůbec nikdo, jenom já. Já jsem tam stál v prostředku, koukl jsem se dozadu a takhle, to bylo tak směšný, nebo takový zvláštní. Až potom zase pak projel tramvaj přes Vodičkovou, že jo, do Jindřicky a tak dále. Ale několik sekund, prostě v té zimě a v tom sněžení, prostě jsem se kouknul, tak jsem neviděl živáčka. Stál jsem tam jenom já, policista nebo příslušník SME s červenýma výločkama a nikde nikdo. Takže jako tohle, to je tak. Ne, jako, že policajt ukáže, že je v podstatě poeta. Jo? No to určitě, přesně tak. Věc. Říkám, pamatuju si to, je to už, já nevím, přes 40 let, no. Jo, a opravdu, myslím si, že to nikdo nezažil, aby na Václavském náměstí byl sám. To ani prezident. No, to určitě. Ten měl vždycky odrát. Tak dobře, já vím, že jsme mohli pomítat dlouho, jo, ale tak. Stejně hezky zajímavě povídáš a máš se povídat o ty kriminálce. Tak ano. Ty jsi šel na to násilí, ne? Nebo na loupež, nebo kam, nebo jak to ne, bylo? Ono cesta. Ne, jak to byla cesta? Ono dostat se na kriminální službu tehdy byl strašný problém. Nebylo to prostě, jo, ale tom, to byl tvůj sen. Byl to můj sen, že jo. Protože tam se vlastně třištilo to, že vlastně pokud člověk jako i v uniformě, já jsem potom vlastně přešel z hlídkové služby na takzvaného vyhledavatele, to byl takový malý vyšetřovatel, tak dál zpracoval spisy, ale sdělovali jsme i obviněný, pracovali tyhle ty věci. A když je člověk dobrý, tak ten váš náčelník, tenkrát jsme měli náčelníky a tak dále, že jo, vás nechce pustit, že jo, takže vlastně vy chcete, ale prostě on vás nechce pustit, takže furt tam nějakým způsobem dochází ke třištění. No a teďka, jak se tam dostat, že jo? A mě napadla tenkrát takový zvláštní nápad, tohleto, že bych mohl, já jsem původem aranžér a mám za sebou jakou výtvarnou školu jsem měl a tak dále, takže nějaký kreslení, nějaký takové záležitosti jsme se učili a tak dále.
A tehdy vlastně v těch 80. letech vůbec nějakým způsobem se nepracovalo s identikitem. Identikit, to znamená, to jsou kresby, ano, to je sestavování portrétu podle výpovědí svědku. A mě napadlo, že bych teda mohl vlastně využít těchto věcí a při nějakých těch, když přijde někdo, oznámí něco, že zkusím udělat nějaký, protože se všechny tyhle ty popisy se psaly normálně 180 vysoké, černý vlasy, takový, makový, ale nikdy k tomu nebyla žádná nějaká ta ilustrace. Tak já jsem to začal dělat a tak dále. A první se pamatuju, že přišla paní nějaká, která byla podvedena od nějakého chlápka a tak dále, takže jsem to si udělal, nakreslil, z Krakovský jsem se běh dolů, tam, co je kino Blaník, nebo bylo kino Blaník, tak tam byl podnik zahraničního obchodu Xerox. Tak tam se nám vycházeli stříc, tam jsem jim dal tu moji kresbu, oni mě nasekali tenkrát na Xeroxu asi 10 těch kopií a já jsem vlastně napsal, že jo, pátračky a rozesílal jsem to na kriminálku. A tímhletím způsobem, já jsem se nějakým způsobem dostal do podvědomí toho náčelníka kriminálky, to byl tenkrát kapitán Soukup, a oni si mě tam potom vzali s tím, že vlastně při těch nějakých větších věcech a tak dále, když by byla vražda nebo loupež a tyhle věci, nebo byl by potřebný, takže si mě tam vezmou. Protože opravdu v té době nikdo to nedělal. Dělal to akorát nějaký Fiala, Luboš, na krajské ředitelství, tedy na správě hlavního města Prahy, který taky byl výtvarně nadaný, takže si ho na to jako brali. No a potom mě, že jo. Ono je pravda, že v té době byli k tomu jako identiky. Já jsem s tím teda nerad dělal. To byl takový obrovský kufr, hnědý a tak dále, kde v tom kufru byla taková skleněná, prostě taková průsvitná prostě deska s takovýma pichákama a na to se naskládávaly prostě různé ty části toho obličeje. A potom se na to dal takový průsvitný ten a dokreslil. Teď jsem to viděl právě dokonce vlastně je jeden díl Pitavalu a v tom Pitavalu vlastně to tam, to, ale nebylo to do jaký a lepší byly tyhle ty kresbové věci. Tak on je sedí. Policajt, který to hodně bavilo, ale jak je vidět a slyšet i baví, tak nejen, že vymyslel šervu v Praze, ale vlastně začal dělat identiky. Tak, vlastní rukou, na to se napijem. Na to se musím napít, takhle. Jsme v policejním muzeu, tedy muzeum Policie České republiky a na panáka přijal pozvání Míra Hehlík, to jen opakuj pro podcast, na YouTube to je vidět. Kdyby si dokázal mluvit 2 hodiny o tom, jak se vlastně se splnil sen a byl si u policie, co by kluk z malého města v Praze, na Václaváku. Ale já vím, že jsi jeden z nejšikovnějších kriminalistů vůbec v Praze. Vlastně střed byl tvůj rajon. Říkal jsi, že jsi se vlastně zviditelnil tím, že jsi uměl malovat identiky. Ano, to byl. Pamatuj si ten den, kdy jsi nastoupil na tu krimi. To je zážitek, když člověk po něčem prahne, po něčem touží, tak samozřejmě, že ten den si zapamatuje, že jo. Takže vlastně, když tam člověk jako, je to zvláštní, že vlastně člověk toho dne vyšel po těch schodech k tomu náčelníkovi kriminálky, kam jsem chodil potom 40 let. A pamatuješ si ten první 40 den? Let. A to je prostě, to je něco prostě zvláštního, když si to člověk takhle vezme. Jo? Takže když tam člověk přišel na tu kriminálku, samozřejmě, že bylo to stanovené tak, že nejprve byl přiřazený vlastně do oddělení, na oddělení, že jo, takzvané obecné kriminalitě, ne u hospodářské kriminalitě, ale bylo to vlastně oddělení, které mělo na starost jako tu méně závažnou trestnou činnost. To znamená, byli tam 2 kluci, kteří dělali krádeže a vloupání do vozidel. 2 kluci, kteří dělali podvody. Potom tam byli kluci, kteří dělali prostý krádeže, to byly různý krádeže v těch kancelářích. Ale celkový ten tým byl zaměřený na kapesní zloděje. To bylo prostě alfa a omega. No, tak centrum Prahy. Tak. Tenkrát vlastně toho mýho prvního šéfa dělal nějaký Jirka Králu, přezdívaný King. Tehdy, když jsem tam já nastoupil, tak už mu bylo, já nevím, kolem těch 40, 45, a byl nadpraporčík, pozor, byl nadpraporčík, ale měl prostě respekt nejenom u policie nebo u příslušníků, ale i u té galerky. A všechno to bylo ale vytvořené jeho praxí a jeho zkušenostma. A od něj jsem se potom strašně moc naučil v tomhle směru, že jo. Takže, a taky to bylo dané tím, že u každého toho mladého, když tam člověk jako nastoupil,
tak si měl, nebudu tomu říct jako garant a tak dále, ale prostě byli tam starý chlapi, který vám prostě, který ti radili, ale to nepíš, ty úřední záznamy, to se píše takhle, tam si dělej, tady, když děláš výslechy, dělej ty výslechy tak, že děláš, dělej velký odstavce, abys tam mohl tuškou potom si psát nějaké poznámky a tak dále, jo. A nebyly počítače, všechno se psalo na strojích samozřejmě v tomhle směru, jo. Takže tam byla prostě takováhle, člověk se učil, že jo, a měl strašný respekt prostě a prostě úctu k těm starým poldům, který tam, řeknu starým, zkušeným. Tam bylo, já jsem měl největší prostě, potom, když člověk nastoupil na tu kriminálku, dostat se na oddělení násilí, že jo, ale ono oddělení násilí u nás, na Praze 1, to byly asi 4 nebo 5 starých chlapů a tak dále. Kriminálka, protože my jsme byli obvod Prahy 1, ne teďka jako je oblast, která má 6, 7, 1, ale to my jsme byli obvod Prahy 1, takže to byl takový komorní vlastně obvod, jo. Takže nás tam zase nebylo. Ráno, když se dělalo vlastně takzvané čtení, což je vlastně vidět třeba v Pitavalu, naprosto to podepisuju, přesně tak to bylo. Četlo se to vlastně, ty telegramy a tak dále, jsme si museli zaznamenávat vlastně ty různý poznatky a tak dále, nápad a tyhle ty věci. To je opravdu přesně situovaný i s tím odznáčkem, kulatým, všechno to prostě takhle to bylo v tomto směru. Takže nás tam na té kriminálce, bylo na té učebně, která tam v současné době stále je, nás bylo třeba 30 na celou Prahu 1 a ještě i hospodáři, takže jako, jo, v tomhle směru, takže, jo, ale tam to bylo dané, to je, že šlo o tu místní znalost, osobní znalost, jo, to znamená, a to je, já tím malinko upravím mikrofon, ale je to pořád, jedeme, natáčíme spíš košily, doufám, že to tam není slyšet, a teď mě řekni, jak ty ses učil tu znalost. Jak prakticky, jo, jestli tě učil kolega nějak, nebo jak ty, protože ty jsi znal Prahu 1 jak svý boty. Je to pravda. Nejen lidi, ty jsi znal i každý roh a i každý zadní východ z hospody. Přesně tak. To je prostě něco úžasného. Jak jsi to učil? Pokud se návo místní a osobní znalost, to byla hlavní deviza každého detektiva, aby znal svůj obvod. A to prostě musí člověk jakým způsobem získat? Jenom docházet. To znamená, hovořilo se o takzvaných operativních průzkumech. Operativní průzkum se to jmenovalo. A kdy vlastně to bylo to, že jsme vlastně chodili do těch podniků, chodili jsme vlastně do těch nočních podniků, že jo, na ty diskotéky, samozřejmě, že to bylo i hezký, že jo, na diskošky a tak dále, tohleto, že jo. A tam vlastně do těch různých barů, my jako poldové, každý jsme měli svoje bary, svoje diskotéky a tak dále, kde jsme měli svůj osobní znalost, že jo. Tam byli různý ty naši důvěrníci, kandidáti tajné spolupráce a agenti. Ti informátoři dneska. No, teď se to říká. Teď jsou to informátoři, my jsme tomu říkali, nebo říkali, dřív to byli agenti. K tomu bych se potom taky dostal v tomhle směru. Že jo. Takže vlastně jsme chodili do těch podniků, kde jsme se seznamovali s těma barmanama, s čišníkama a tak dále, ale to nebylo žádný mocenský, ahoj Pepiku, znali jsme si, tykali jsme si, že jo, byli jsme u kafe, že u panduláka a tak dále, že jo, a teď když tam člověk jako chodil třeba každý den nebo obden a tak dále, tak už jsme se znali jsme si svoje osobní věci a on třeba k tobě přišel a řekl, ale Mirku, včera tady byl frajer a nabízel tady hodinky. Hele, moc se mi to nezdálo, já jsem mu říkal, že je možná vezmu a přijde dneska, kolem 5 hodiny. Jo, jasně, díky. A už jsme měli informaci a už tam člověk jako byl připravený. Ty, co tady popisuješ, to byla strašně důležitá práce, protože pak se někde stala vražda. Ano. A pánové z prvního oddělení jeli na oddělení za mírou. Ano. Stal člen týmu. Ano. A díky tomu se vlastně vyřešila vražda. Zabránilo se, aby ten člověk šel zabírat spávačky. Ano, příklad, ano, to se mě tak, kriminálce. Ano. Takže ty, co tady popisuješ, aby tady nebyla jako nějaká nálada taková, že se skamarádil s lumpama, ne. Oni ti to celé tři záležitější věc. Přesně tak, ano, přesně. Ale nebylo to, že jo, vlastně, že jo, ty informátoři, nebo ty agenti, nebo ty, to nebyli jenom zločinci, to byli i normální lidi, že jo, kteří byli v určitým prostředí, že jo. Byli to třeba taxikáři, že jo, byli to barmani, že jo, byli to v restauracích různí zaměstnanci a tak dále, portýři, že jo, v hotelích a tak dále. To nebylo nic jako v tom jako špatný. Ale samozřejmě jsme měli i informátory nebo agenty mezi třeba prostitutkama, že jo, mezi vexlákama, že jo, zase v těch, nebo zase byli tam chlapi, kteří
třeba měli informátory v takových těch hospodách, že jo, těch nižších těch stupňů a tak dále, kam zase chodili se prodávat ty různý kradené věci, že jo. Takže vlastně, jo, bylo to tak nějak nepsaně takhle rozdělený v tom sdíru, že jo. Teď nevím, u Rady 20, v jakém díle, ono vlastně pan Bouček a tak. Ano. Oni ty prostitutky znali jménama. Chodili do jedomí chýše. Já nevím, my jste asi neměli jedovou chýši, ale určitě si znal prostitutky jménama, ne? Můžu říct, že jeden čas jsem měl prostitutky na starost. Ano. Honil jsem prostitutky. Byl jsem, že jo, ještě s nějakým Laďou Pětrasem, jsme byli na oddělení, že jo, na kriminálce, že jo, jeden čas a tak dále, my jsme prostě na starost měli prostitutky. Ty prostitutky jsme tehdy, že jo, ono vlastně i od doby 20. až do současné doby se každá ta společnost snažila tu prostituci vyplenit. Nikdy to nešlo. Ne, ani nám se to nepodařilo a to jsme k tomu měli, dá se říct, paragrafový nějaký znění, když řeknu, jo, bylo to tenkrát příživnictví, trestný čin 203, myslím, a 10 vlastně bylo příživnictví, to byl přečin. Byť částečně zdroj obživy si získával nějakým způsobem. Tím pádem vlastně holky třeba, který pracovali a tímhle tím si přivydělávali a my jsme je chytili, tak mohli být trestně stíhaný, jo, v tom směru. No a bylo to postavené tak, že ty holčiny byly vlastně rozděleny na hotelový a na holky, který byly na ulici, jo. Tehdy žádný nějaký priváty, jako je to v současné době, neexistovalo. To byly jenom tyhle dvě kasty v tomhle, že jo. Ty si holky držely na hotelích, si to držely holky a tak dále, tyhle ty zase byly podřadnější v tomhle, takže to byla Perlovka, Rytířská, prostě tyhle ty, že jo, tenhle ten spot Václavského náměstí měli holky tyhle ty uliční v tomhle tom směru, jo. No a my jsme je hodili, že jo. No a tehdy to bylo tak, vlastně každá ta prostitutka měla u mě evidenci, šanon s fotografií, že jo, teď nějaký ty výstřel a tak dále, že jo. No a my jsme je mohli stíhat tím způsobem, že prostě člověk musel je chytit normálně, vyšmírovat a normálně chytit příčinu, že jo. Takže ne, že stojí na chodníku to... Ne. To museli člověk, no ale samozřejmě, že to bylo čím dál těžší a těžší, protože mě znali mě i znali kolegu, že jo, a znali prostě policisty a tak dále, že jo. Ale zajímavé bylo to třeba, že my jsme se taky, že jo, různě, to byly ty fígle, že jo, třeba když jsme honili holky třeba v Interkontinentálu, že jo, tak vlastně došlo k tomu, takže schodníku směrem od Vltavy bylo vidět do toho baru. Ono teďka už to tam je předělaný, teď už to není vidět. A to bylo vidět vlastně, ten bar byl v takovým jako účku, a kde se dělali vždycky holka, volno, takhle tam byly rozesety. A když přišel cizinec, tak si prostě musel sednout mezi některou, že jo. Dobře vymyšlené. Tak, a no a teď spolu hovořili, povídali si a tak dále, takže jsme věděli, že už je to připravený, že jo. Samozřejmě, že základ byl, a některé holky byly vevnitř tam prostě v tom foaje, že jsme se tam nemohli ukázat. Jakmile by neviděli, říkal, ale tady Hindlík, vůbec konec, tak nebyl kšeft, nebyl, nebo prostě bylo to prostě vyřízený v tomhle směru, že jo. Takže my jsme tam museli být tak šmírovat prostě z té ulice, někdy daleko, ale někdy byl, ale to šlo vidět i bez toho. Takže jsme viděli, že se ta holka s tím cizincem baví, pak se cizinec zvedl a šel pomalinku vlastně do recepce. A to už jsme měli zase ty svoje recepční, že jo, ty nám řekli, jo, tenhle ten pán, kolik má, a on 602. No, tak jsme se schovali, že jo, no za chvilku unudině holčina šla do výtahu, že jo, sedla do výtahu a vyjela nahoru, že jo. Tak my jsme po chvilce, že jo, po 15-20 minutách jsme vyjeli nahoru, že jo. Naslechli jsme ucho na dveřích, jestli to tam probíhá, kolikrát jsme slyšeli všechno, že jo, tak dále, že tam je ta holka, tak dále. No a čekali jsme, že jo, tam vlastně na těch rozích, že jo, v tom patru bylo normálně sedalo sedět, že jo, tak jsme seděli, čekali a tak dále, až holka vyšla, že jo, zabuchla dveře. To měla u sebe valuty, že jo, no, vyslekla se, že jo, a tím jedním způsobem se mohla trestně nějakým způsobem stíhat, že jo. A mně se stávalo taky, několikrát se mi taky stalo, že když jsem vlastně tu, a to jsem kolikrát, nebyli jsme jenom dva, to jsem třeba i chytal i sám, nebo tohleto, jo, tenkrát prostě to tak jako prostě bylo, i když kolikrát řekli, hele, holky se na tebe připravujou a oni na tebe něco chtějí ušít, že jo, byly takový ty proti akce, nebo tohleto, že jo, takže člověk jaký musel být taky ve střehu. No a když jsem vlastně tu holku přivedl dolů, že jo, tak neměl jsem auto, že jo, nic, tak jsem musel jít do recepce a z recepce jsem zavolat vlastně si pro auto, pro VB, aby přijelo mě místní oddělení a udělalo mě převoz, že jo. No a mezi tím jsem tu holku posadil do kožených křesel, co tam byly, no a sledoval jsem, aby mě neutekla, že jo.
No dobrý, pak přijel na hlídka, že jo, se jsem mi odvedl, že jo, přivezli jsme ji na oddělení, že jo, tam se dělali prohlídky, že jo, nebo do CPZky, že jo, aby mě udělali, když tam nebyly kolky, protože tenkrát vlastně uniformované dívky nebyly, to byly jenom doprovačky. Na odděleních to byly jenom z 99% jenom chlapy, tak dále. No a nic se nenašlo. Nic, nic. A jednou, dvakrát, několikrát jsem prostě, mnohokrát se mi stalo, že prostě ty holky u sebe nic neměly, že jo. To už jsme potom nechodili vyslýchat nějakého toho cizince, nebo to bylo zbytečné, nebo to bylo tohleto. Jsem si říkal, Ježišmarja. No a finále bylo to, že jsem se po několika snad letech dozvěděl, že když já jsem tu holku tam posadil, tak ona ty valuty vzala a strčila je tam do té sedačky. A oni to potom portýři a tyhle ty recepční věděli a vymírali to. Takže z toho měli ještě svůj tyhle ten kšef tohleto. No, když teda popisem takovéhle to pak už spolupráce, jo? Protože ty zase jsi měl jako informátorky, že jo? Ano. Vyplatilo se ti to? Vyplatilo naprosto. Dávali tam dobrý informace? Přesně tak. Těch závažnějších jako případ. Nebylo to, nebyly jenom závažnější, bylo to všeho chuť a tak dále. Samozřejmě, že ta holka, tam bylo vždycky stanovený, nebo tak ne, jak stanovený, že zaprvé nebudu krást, tam, kde docházejí, tak dále, nebudu uspávat, to bylo jako první uspávačka, že jo, nebudu tam dělat žádný bordely a nějaký rozbroje, abych tam já musel mít nějaký musel mít tu práci, protože ještě tehdy vlastně my kriminalisté jsme měli takzvané objekty na starost. Mm-hmm. To byly takzvané objektové svazky objekt, to znamená, že já jsem měl třeba Continental, Zlatou husu, Ambasador, to znamená, že já jsem vlastně byl, znal jsem ředitele, znal jsem vedoucí těch různých těch podniků, že jo, jako myslím, jako ty diskotéky, kavárny a tak dále. A jako si určitým způsobem po té stránce VB, veřejné bezpečnosti, odpovídal, aby tam nedocházeli k nějaké trestné činnosti. Takže tvůj zájem byl, aby tam byl prostě, aby tam byl klid. A tím pádem i jeho zájem to byl. Přesně tak, v tomhle směru, jo. Kooperace. Tak, přesně v tím jedním způsobem. A ty holky vlastně, že jo, tohle to věděli a jakmile to nedodržovali, tak prostě je člověk jako ustřik, že jo, protože jako tam stačilo se jenom na tu holku zaměřit, protože tam šlo o to, že jako poškozený v té době byl veřejný zájem a s tím slovem veřejný zájem se dalo strašně manipulovat v tomhle směru, protože není to jako třeba ukrádeže nebo ukrade paní, tak poškozená je paní, byla odcizena, nebo já nevím, někdo je zmlácený, tak poškozený je člověk, že jo, na zdraví a tak dále. Ale tenhle ten veřejný zájem, že jo, to záleželo na tom kriminalistovi, na tom Poldovi, že jo, jak on s tím naloží, jestli teda do toho půjde, zavře jí nebo nezavře a tak dále, v tomhle to stěru, jo. Když se mi připadá, když to poslouchám, ono to je, vzpomenu si na toho Bacátka, Vaňáze, že jo, ono to vlastně tak ten systém asi funguje, to je takový, jak bych řekl, fyzikální zákon v uvozovkách. Tehdy bylo stanovený to, že každý byly stanoveny takzvané čárkový systémy. To asi zřejmě v současné době mladá generace policistů a možná i vedení na policii, který neprošli tím rokem před rokem 89, vůbec se vidí, o co jde. To je to, že na hlavu každého toho kriminalisty já jsem musel udělat 6, třeba na Praze 1, 6 čárek takzvaných. To znamená, to je 6 trestných činů odhalit. Za jeden měsíc. Za jeden měsíc. To znamená, že dám to na příkladu, musel jsem to chytit 6 kapsářů, ano. Anebo třeba jednoho hloupače, který mě prásknul. No, a tam ti pomohli právě tihle. Ano, přesně informátor. Tak, jasný, jo. Takže vlastně tam ta snaha, tu aktivitu byla, jo, v tom, to znamená, tam mi to bylo udělané tak, že vlastně bylo vždycky čtvrtletí, to znamená za 3 měsíce vlastně byly určitý počet čárek, to se normálně evidovalo, a když prostě člověk jako ty čárky měl, tak za to měl i odměnu, že jo, dostával odměnu. Já jsem chtěl říct, že prostě za to jen jsem měl dobrýho syn. Ne, to ne. To bylo prostě v rámci toho, jak to říct, já jsem nechtěl říct režimu, ale toho. No ale jo, nebojme se to říct. Na to bylo klid? No, ty jsi měl informátory, pomohl jsem menším a oni ti pomohli pak převětšit. Ano, přesně tak, přesně. Míra Haley tady popisuje vlastně policejní práci. Ano. Před rokem 89. Přesně tak. Ale znova říkám, žádná politika. Ne, vůbec ne. Vždycky nikdo nechce, aby byl vykradený. Ne. To, aby někdo řekl. Ne. Mluvím tady o tom, jak to prostě bylo a jak to fungovalo. A byla to opravdu ta detektivní a kriminální věc. A my jsme využívali veškeré tehdejší prostředky, které jsme mohli, že jo? Jako ještě další věc, ještě bych řekl, když řeknu slovo VAK, tak nikdo to neví. A to je vězeňská agentura, se to jmenuje.
Prosím tě. To je vězeňská agentura a to jsme využívali, my jsme jako kriminálka Prahy 1, jsme měli spádovou věznici na Ruzyni, Ruzyň. Takže vlastně tam nám chodili všichni klienti, že jo. No a stalo se to, že třeba dávno na příkladu, já jsem vlastně rozpracoval jednu kuplísku, nějakou paní Boháčovou, která shodou okolností měla byt naproti krakovský naproti oddělení. Ano. Bylo to docela tak, že prostě jsme to měli blízko teda. A ona tam vždycky přijížděli taxikáři s prostitutkama, že ona jim tam poskytovala jim tam pokoje a nějaký to občerstvení, za to brala peníze, že jo. To znamená, kuplířila, tak dále, kořistila, takhle bych to řekl. No, takže jsme ji začali nějakým způsobem rozpracovat, jo. Takže jsem měl vystřechnutý ty holky a tak dále, tohleto, byly tam mezi nimi samozřejmě i agentky, že jo, který mě ty věci donesly a tak dále, že jo. No a tak, když došlo ke dní D, že jo, zatýkačka, tak jsme tam vtrhli a tak dále, paní jsme zatkli, že jo, když se udělala prohlídka, tak jsme našli určitý věci a tak dále, ale nenašli jsme to hlavní. To znamená sešit, kde ona si všechno zaznamenávala. Protože jsme měli informace, že ona má sešit, kde si zaznamenávala, kolik jí dala Jiřina, kolik jí dala tahle a tak dále v tomhle směru. Že jo. Takže to jsme neměli. Že jo. Takže já jsem z toho byl docela jako nakrklej, říkám si, ty, kde to je, nebo tohle, to není možný. Tak jsem se obrátil právě na tuhletu vězeňskou agenturu, viděl jsem tam, že bylo to v posledním patře, tohleto, že jo, teď to prošlo vlastně takovým nějakým tím řízením, že jo, zase papírování a tak dále, ale všechno, ale bylo usnadněné, to byly jenom razítka, náčelník sem, náčelník tam a prostě všechno to fungovalo. Přišel jsem do té místnosti, kde byla ta dotyčná agentka, že jo, tam proti mě se zvedla paní v teplákách, že jo, taková kolem 55, stažený vlastně dozadu, jako až se dívám, do teďka ji vidím, že jo. Protože to bylo opravdu jako všem respekt. Postavila se, jsem řekl, sedněte si, vysvětlil jsem nejvůj, o co jde, říkám, máme tohleto, potřebujeme se vidět to a to, jo, jasný, zjistíme tak dále, a na závěr jsem zase, já říkal, co chcete, potřebujete něco a tak dále, jo, já kouřím, nějaký cigarety, nějaká čokoláda, jo, jasný. Takže jsem odjel, za 14 dní nebo za 10 dní mě volá ten šéf té instituce nebo toho vagu a říká, ale Mirku, přijď si, máš ten výsledek, jsem přijel, paní tam čekala a tak dále, dostala tyhle věci a řekla, vy jste udělali obrovskou chybu. Vy, když jste zatýkali, tak jste prostě nechali čas a ona ten sešit hodila v chodbě za skříň. Za skříní máte ten sešit, tam je prý, toho se bojí do teďka a tak dále. V roce se dělala opětovná domovní prolitka, jsme ten sešit a bylo tam prostě všechno. Hele, ta vězeňská agentura to doteď nepochopilo. Naši diváci posluchači asi ano, to je teda jako... To není oficiální, jo. To je... Tenkrát to bylo oficiální, že jo? Tenkrát to bylo oficiální, kdy tam bylo oddělení, že jo? Aha, tak je to oficiální. Bylo to normálně oficiální, kdy vlastně tyhle ty agenti tam prostě byli. Jo, tak. To bylo normálně. Jasně. Jo, tam vlastně tu agentku, že jo, a ty, ale ty vězni, nebo ty vězni, protože to byly samozřejmě všechno odsouzení, že jo? Nemohli být věci, nemohli tam být lidi, kteří ve vazbě, že jo? Protože tam se jednalo, ale mohli ho je třeba taky využít a potom vlastně se jim to taky připsalo, kdo budou v tomhle, ale to byli většinou odsouzený a tak dále, který vlastně, a ty, kteří vlastně takhle pomohli, tak vlastně si kolikrát i na podmínku, když pomohli něčím dobrým nebo něčím velkým a tak dále, takže... No tady říkáme ale, že prostě policie má za úkol, aby slušní lidi žili co nejvíc v pohodě. Přesně to? Proto se to všechno dělalo. Přesně to. Je... 89. Ano. Tak. Teď jim řekni. Protože byla to amnestie a všechno. Já znám řadu policistů a dokonce i státní zástupce, kteří říkali, ta amnestie, prostě oni na ní nemohou ve zlem zapomenout. Teď tohle všechno, co jsi popisoval a jak jste vlastně vypracovali, přerostlo to se změnilo, ne? No takhle, přerostlo, došlo k normálním změnám. Jo. No. Nikdo si to nedokáže představit v tom, že jo, vlastně, když to vezmu na sebe, že jo, tak já jsem vlastně pracoval u policie ve 4 dekádách. Že jo. První dekáda, když to vezmu od 80. do 89. vlastně de facto 10 let, protože vlastně revoluce byla v listopadu, že jo, takže vlastně 10 let, jsem vlastně pracoval a dělal vlastně v rámci práva, který byl v té době vlastně stanovený. Ano. Potom docházely 90. leta, to byl zvěrstvo a tak dále, že jo. A potom ty další vlastně vývojové vlastně stádia, které vlastně nastupovaly. Pojďme se zase u zvěrstva.
Ale ty 90. leta, to bylo něco neskutečného, jo. Protože když vezmu, že vezmu to na svoji vlastně ne srdcovou, srdcové případy, což jsou loupeže, že jo, kterých jsem vlastně zpracovával nejvíc a bylo to vlastně pro mě to gro, dá se říct, té činnosti na prvním oddělení na Praze 1, že jo, v rámci té trestné činnosti násilný. Tak když řeknu, že do roku 89 bylo v Praze 1 třeba 8, 9, 10 loupeží za rok. Za jeden rok. A když se stala ta loupež, tak to byla takzvaná mimořádná událost, kdy na tom dělalo třeba 25, 20 lidí. To je jako, rozumím, jo, to je jako, bylo to prostě jako opravdu, a najednou po těch 90. letech to bylo třeba 100 za měsíc, 90 za měsíc, prostě to byly rance, to bylo třeba, já nevím, 650, jo. Bavíme se ne o krádežích, ale loupežích, to znamená, ano, kdy vlastně násilím je získaný nějaký majetek a tak dále, ať to buď to nějakýma fyzickým majetkem a tak dále. No ne, to se jenom evidovalo, evidovalo, samozřejmě se na tom pracovalo a tak dále. Samozřejmě, že největší průser byl, že se vlastně přijeli vlastně banditi z východu, že jo. Z Ruska, Ukrajiny, vlastně asi těch států, který vlastně, že jo, viděli, že tady prostě můžou tady něco tady urvat. No. A to bylo to nejhorší, že jo, to znamená začít tady ty vydíračky podnikatelů, že jo, ale opravdu takovým tím racketeeringem, že jo, ty střechy, kdy vlastně přišli do restaurace, že jo, čtyři frajeři, že jo, tak jenom rukama řekli, hele, ochraňuje tě tady někdo, ne, nebo ochraňuje, no my tě budeme ochraňovat, no a když ne, že jo, no tak mu to tam, že mu to vypálej, že jo, unesou a prostě. Takže jsme to byla ochrana. Ochrana, ano, ta střecha, tomu říkali, no ano, no, přesně tohleto, jo, to je rakvírink a tak dále. No. Přesně tak, že jo. Pak se rozběhli takový loupeži vlastně, protože jak jsem říkal, že do roku 89 nebo i v části těch 90. letech nebyla žádná technika pro nás a tak dále, že jo. To bylo jenom informátory, že jo, měli jsme nějaký zápisky a tak dále, sežitek, že jo, a zjišťování, že jo, výslechy a tak dále. Tím jsme se vlastně dostávali, že jo. Ale potom vlastně už začaly vlastně už kamery na ulicích, že jo. Nemyslím jako naše policejní kamery, ty potom až za nějakou dobu, ale už třeba i hotely měly kamery, že jo. Tenkrát se to natáčelo normálně na VHSky, že jo. A to nám už někdy pomáhalo, že jo. Zejména vlastně došlo k tomu, že vlastně jedna část taky byla takzvané vydírání turistů, kdy vlastně chodili turisti, třeba přijela paní s pánem třeba z Ruska nebo z Ukrajiny, to je jedno, mluvili rusky, že jo, teď vlastně tady chodili, že jo, po těch památkách a tak dále, že jo. No a tyhle ty banditi, že co by byly 4, 5, 6, 7 jich bylo, poslouchali, že jo, chodili a poslouchali vlastně, jak ten člověk mluví, že jo. Když zjistili, že mluví rusky, tak k ním přišel třeba jeden z těch banditů, že jo, a řekl, jo, vy gabaríte pa rusky a tak dále, no tohle to je naše teritorium, to je teritorium kamandíra Tatarčuka a vy nám zaplatíte peníze, a když ne, tak bude zle. No ano, to byly tyhle takovýhle loupeže. No a on s nima mluvil a oni se koukli kolem sebe, no a tam stáli ty chlapi, že jo, třeba dva tam do sebe jako dělali, trénovali, ten se tam uvolňoval takovýhle hlavy a tak dále. No a ty lidi měli strach, že jo. Tak jim zaplatili, že jo. Dávali jim peníze a tak dále, že jo. Někdy to bylo, že i násilí, že jo, tam třeba. Jim hrozili co, že zbijí třeba? Že zbijí, že třeba unesou a tak dále. Prostě takže to bylo na pokraji, že jo, vydírání loupeží, že jo. Takže jsme, no a na tomhle tom základě, že jo, my jsme už potom zajišťovali ty kamery, no a už jsme tam měli ty fotografie, sice to nebylo nikdy až moc tak ostrý, jako je to teďka, že jo, v HDčku a takhle těch věcí, ale prostě už jsme měli, a tím už vlastně začala trošičku nám ta technika pomáhat a už jsme se s tím lidi seznamovali. No a pak jsme sbírali, že jo, a pak se to dělalo a tak dále, no a rozjíždělo. Tohle já teda slyším poprvé. No jo. Bavíme se o Praze 1. No, o Praze 1, ano, centrum Prahy 1, že jo, no. Kde jsou hotely, kde tohleto, a to se stávalo na Václavském náměstí, na Příkopek hodně, tak dále, na Poříčí, všude. No. Já musím říct, že jenom připomínám, v policejním muzeu se povídám s Mírou Hyhlíkem, se skvělým Poldou, kriminalistou, na kterýho řada policistů dneska vzpomíná, ty už u policie nejseš. Ano. A mně se líbí, jak oni tě popisují jako takový chytrý policajta. Takže ty tady říkáš, že najednou vám začalo pomáhat technika. Ano. Ale jeden případ, nemusíme, byl to ten Olizovat žil, ano. Český rozhlasu, tak třeba nevědělo se rychle, jak zjistíme, jestli v který byt na patře, kde on je.
A Míra jenom přišel, no, my jsme to zase úplně jednoduše. Prostě zazvončíme ten zvonka, utečeme a budeme se koukat, nevyjde, jo. Přesně tak. Jenom chci, ne, je to tak. Zazvonili, on vyšel, abyste věděli, který ten pít. Ne, je to tak, ano. Jenom chci, jak jsem měl, já mám ty cíl. Jako, já mám radost, am, že tyto práce... Je to pravda, no, počkej, ale tohle zůstalo, ne? To zůstalo samozřejmě. Tyhle chytrý politiky. No, přesně tak. Jako, přesně. Jak to nazvat? Myšlenkovací fostnčky. No, takhle, tady jde taky o to, že, jo, že něco jsou znalosti, něco je prostě nějaký hům a tak dále, že jo. A taky někdy nějaká nápaditost a nějakým způsobem reagovat na tu situaci, protože vždycky jsem měl to, že to dělám pro dobrou věci, jo, a tak dále, jo. Samozřejmě, že někdy to mohlo být třeba na hradě a tak dále, že jo. Že prostě, já nevím, třeba soudruzi z gipsu by nějakým způsobem mohli kroutit hlavou, ale prostě já jsem šel vždycky prostě za tím svým, aby to nějakým způsobem prostě vždycky fungovalo. A to bylo... Co bylo svý, no, aby si přece... Přesně tak, přesně, to byl alfa omega v tomhle směru. Musím znova říct, že kluci z prvního oddělení v Praze, tedy z Brášť, ano, za Mírou často jezdili a spolupracovali jste. Vy jste neolizovač, ale se zřejmě řada dalších případů. Řekni nějaký případ, který tě dostal, dva třeba, to je jedno, jo? Tak. No tak přesně, jak jsi říkal, že na Praze jedna, že jo, my jsme byli teda na Praze, sloužili takhle, chtěl bych říct jednu věc, no, že já jsem nebyl takzvaný nějaký policejní turista. Jako to někteří jsou, že vlastně přecházejí různě z oddělení na oddělení a tak dále a snaží se vlastně nějakým způsobem ne uchytit, ale prostě najít si tu nějakou tu svoji práci, která jim bude potom nakonec nejvíc vyhovovat. Já jsem to měl stanovený prostě tak, že prostě jak si být kriminalista, si honit zločince a tím nejlíp ty zločince násilný. To znamená, že já jsem byl celých 40 let na Praze 1. A to můžu říct, že 37 let, co jsem vlastně byl na kriminálce přímo, jsem chodil do Bartolomnický 6 každý den do prvního nebo i někdy do druhého patra. To byla alfa omega. Měl jsem mnoho různých i nabídek od kluku, že jo, z prvního oddělení vlastně z násilí, z vražd a tak dále. To nebylo, ale odmítal jsem to, ale ne z důvodu, že bych nechtěl v tomhle směru, ale prostě ta Praha jedna prostě mě prostě srdcově prostě vždycky držela v tom. Já jsem rád, že jsi to řekl, protože já jsem se to chtěl nechat nakonec. Míra měl několik nabídek, mohl jít jaký nahoru, takzvaně. Ne, Míra měl u toho svýho, protože ty jsi to popsal krásně. Ty jsi chtěl vždycky chytat. Přesně tak. Ty násilný. Přesně. Ale můžu říct jednu věc, že samozřejmě, že v rámci těch zkušeností a v rámci toho věku služebního a tak dále, samozřejmě, že se člověk dostal na vedoucí místa. Jo. Dělal jsem vedoucího prvního oddělení, zakládal jsem dokonce i oddělení proti drog, vlastně, když se to vlastně rozjíždělo, když se drogy u nás rozjížděly, takže vlastně já jsem byl jako první vedoucí, pak to potom po mně vzala Blanka Novotná, že jo, až do současné doby nějak. A já jsem vlastně, že jo, takže jsem byl vedoucí toho prvního oddělení, že jo, pak jsem dokonce byl vedoucí odboru Prahy 1, obecné kriminality, pak jsem zase dělal šéfa násilí Prahy 1 v rámci té oblasti, ale prostě mě to nebavilo. Jo, někdo prostě je strujcem, nebo někdo je, prostě má rád nějaký to vedení, má rád prostě nějakou, ne moc, nebudu říkat o moci, ale prostě takový nějaký to, že prostě je šéf a že může rozdělovat a tak dále. Já jsem si k tomu čuknul, ale mě to prostě nebralo. A já jsem si prostě jednoho dne prostě řekl, ježišmarja, tyjo, já budu tady někde vypisovat zase nějaký hlášení, nějaký tohleto, tamhle majetek, tyhle ty věci, co prostě v rámci prostě toho, té činnosti toho oddělení. Jsem říkal, to já už si nebudu moci nikoho odposlouchávat, já už na nikoho namířím bouchačku, že jo, při zatýkání, že jo, prostě mě to, je to prostě, takže jsem z jednoho dne přišel za náčelníkem, že jo, ještě tenkrát za šéfem Prahy 1, panem Selnerem a říkám, hele Jirko, promiň, jako, hele, já se na to musím vykašlat, mě to prostě nebaví, jako, a on, máš někoho tohleto, a tak říkám, no tak mám tady, že jo, no tak jsem říkal, tak jsem šel za mým kamarádem, že jo, mým podřízeným, že jo, Tomášem Kužílkem, že jo, a říkám, hele Tomáši, mám takovouhle šbralisto, a on, no tak jo, takže jsme se domluvili a ze dne na den jsme takhle to prohodili. Ty jsi byl podřízeným? Ne, to je tak,
No a mě bylo dobře v tomhle směru, že jo. Samozřejmě, že vlastně, když děláš ten vlastní výkon, tak samozřejmě, že seš neustálým nebezpečí. Nebudu mluvit o nebezpečí jako v tom, jako že by si přišel o život, to je jasný, to je ta zásadní věc, že jo, ale seš neustálým tlakem u státních zástupců, že jo, advokáti, u samotných zločinců, i poškozených a tak dále. Prostě musíš se neustále prostě vypořádávat, ale i s těma vnitřníma předpisama policie a tak dále, které v současné době jsou teda, to je hrozný, nebo tohleto, protože neustále chodí různý ty siaře, různý tyhle ty vyhlášky a všeho možného, co, se kterým se musíš seznamovat a tak dále. Je to prostě, no, je to hrozný. Stál před to tím policajtátem. Přesně. A to je prostě, říkám, já když jsem odešel, že jo, já jsem odešel po 40 letech, je to zvláštní, odešel jsem 31. března 2020 do zasloužené výsluhy a tak dále. A odešel jsem se svým vědomím a že jsem chtěl, jo, že teda jako člověk jako už nějakou tu práci odved a prostě odešel jsem prostě rád tomu směru. Samozřejmě, že sleduju, že jo, tu činnost, že jo, jo, pracoval jsem se samýma legendama, že jo, se Štočkem, že jo, s Lotesem, že jo, s Prajzem, s klukama, že jo, s Marešem, že jo, s Pepíky Marešem, že jo, šéfem vraž, tak dále, že jo. Takže i dokonce vlastně moje první vražda, když to řeknu, že jo, bylo i s panem Markovičem, že jo, to bylo někdy v roce 85 plus minus, se stala vražda homosexuála, bylo to na kousíček od Uhelného trhu, kdy vlastně tam došlo k rozepsi homosexuálu, nějaký Madhauser se jmenoval, a ten vrah ho ubil při nějaké ty židli nohou od stolu. Zabil ho a v té době vlastně ten poškozený byl člověk, který hrál basketbal a nějak vrcholově a byli v cizině a celá ta skupina si přivezla takový velký tašky sportovní, černý, s velkým bílým nápisem a tak dále. A to tehdy, že jo, za totality, že jo, tyhle ty věci byly strašně výstřední. To jako to nebylo, jako je to dneska v tomhle směru, že jo, prostě všechny tyhle ty značky a tak dále. Takže to se ztratilo. Takže ta taška a tak dále, že jo, a dostali to všichni policajti v Praze. Měli to na nástěnkách, že jo, hlídkoví policisté, kteří chodili, to museli mít. No a asi, já nevím, teďka nechci mluvit, asi za 14 dní nějaký hlídkový policista na hlavním nádraží zbalil člověka, který táhnul tu tašku. No a samozřejmě, že byl to ten pachatel, že jo. Tenhle ten zločinec, který pracoval takže s legendama. Ano, přesně tak. A to tak. Odešel si ale do civilu s čistým štítem. Jasně, přesně tak. A takhle podle mě vypadá srdce. Stále posloucháte, doufám, tedy podcast Mirka Maňury. Zdravíme vás i na videu z YouTube. Jsme v Muzeum policie České republiky. Je tady řada skvělých exponátů a jeden exponát v podstatě sedí vedle mě. To je Míra Higgin. Je to policajt těla v duši, i když už je v civilu a my vzpomínáme, abych je vydržel poslouchat hodiny. Máme Míra vyprávět mediální známý případy, nějakým se dostaneme, ale ještě mě něco napadlo. My jsme tady popisovali tu dobu, tvoji první dekádu, ano, ano, ano. Pak jsi říkal, že byla divučina tady, ano. Ty devadesátky a pak dál a dál. Měl jsi agenty, ale znova připomínám, to nemá nic STB, společného prostě informátor policie. Ano. Jak to vlastně bylo po tom roce 90 ano. U tebe? Protože ty postupy, ty říkáš, přišly velké změny, bylo strašně moc těch loupeží. Co se stalo s vámi s policajtama, jak se to změnilo? A co mluvil jsi s těma agentama? Protože ty byly nedílnou součástí. Ano. V 91. roce nebyly žádný mobil ještě. Ne. Ty jsi musel spolíhat na ty agenty, ne? A když vlastně došlo vlastně v tom 89. vlastně k těm změnám, tak ono to bylo stanovy, teďka už vlastně, pokud si na ty informační zdroje, tak mají prostě, to nechci tady rozebírat, že je to v nějakých počítačích a tak dále, nějaký krytí a tak dále. Tehdy to bylo tak, že tyhle ty svazky agenturní a svazky, že jo, těch agenturních zpráv byly uloženy u náčelníka. U náčelníka kriminální služby, to znamená u nás. A když došlo k těm problémům, nebo k té změnám a tak dále, tak my jsme ty svazky dostali. Každý dostal svazky těch svých agentů. Tak. No a na
dvoře Bartolomický 6 a 4 se roztopily pěkně železný kyble, ve kterých prostě jsme to všechno spálili. Dobrovolně. Já jsem to přesně, takže vlastně všechny agenturní zprávy, všechny informace prostě vylítly komínem nebo vylítly dvorem a tak dále. Osobně jsem prostě všechny spálil. Věděli to ti tví agenti? Samozřejmě. Takže to bylo na férovku. Přesně tak to bylo na férovku, protože jsme se s nima setkali, nebo já jsem se s nima, mluvím za sebe, jsem se s nima setkal, řekl, hele, Pepíku, klid, tohle, děkuji za tohle, o ničem nikdo neví a tak dál. Samozřejmě, že oni někde jsou, možná evidovaný ještě někde nějakých písemných, nějakých těch sešítek nebo tohleto, ale tyhle ty věci prostě šly do luftu. Znova musím to říct, nebavíme se o agentech STB, bavíme se o agentech, kteří pomáhali odhalovat loupeže, znají vraždy na předsedním. Prostě obecnou trestnou činnost, to znamená nejen vraždy, ale vloupání, prostě veškerou kriminalitu, která vlastně i v současné době tíží společnost, nebo prostě tohleto krádeže aut, vykrádání aut, že jo, samozřejmě drogy nebyly tehdy, že jo, nebudu mluvit o drogách, že jo, drogy byly až po tom 90. roce, se rozběhly. No a jak se teda ale pracovali, najdou jste neměli věty? No tak právě jste ty mobily. No bylo to špatný tohleto, jako bylo to špatný, protože za další vlastně, my jsme si taky museli i tu důvěru získat vlastně u těch lidí a tak dále. A to můžu říct, že to bylo, ne, že by to bylo prostě furt, nebo že by to, ale prostě já, když jsem přijel na výjezd, že jo, protože my jsme se točili, že jo, vždycky jsme měli služby, teďka jsou stále výjezdové skupiny, kde jsou kolegové, kteří se točí po 24 a jsou stálí. Když to tehdy, to bylo tak, že byl vlastně udělali rozpis na celý měsíc a tak dále a třeba si měl dva výjezdy, že jo, 24 a tak dále. Takhle se to různě točilo v tomto směru, že jo. Takže my jsme vlastně tímhle tím způsobem vlastně jezdili do toho terénu, že jo. No a kolikrát se stalo, nebo kolikrát, mě se stalo asi dvakrát, že jo, kdy na vás lidi začali říct, ty vole, státáku, vole, co tady děláš a tak dále, že jo. No, vytočeno, co si mohl, ona ta doba byla taková, že jo, taky jsme nevěděli, co bude, jak bude, tohleto. Protože byli si nebyl státák, bylo to no ne, jasný, zvali, že jo, no ale jak to máš nějakému připitovým, dementovým vysvětlit, že nejseš u státní bezpečnosti, ale že máš prostě vodlíka, tohleto, že jo, a že prostě seš kriminalista, který tady přijel na vloupačku. Dobrý. Jo, v tom dosíru. Takže to byla takováhle záležitost, se kterou se člověk jako nejenom já, ale všechny takhle kluci potýkali, ale mělo to jenom určité časové omezení, jo. Jestli to bylo, já nevím, půl roku, rok nebo tohleto, protože vlastně potom začala ta kriminalita běžet nahoru a tak dále. Lidi nebyli tak oloubený, okraden. Přesně tak, jo. No, přesně, ale zase ještě další věc je v tom, že vlastně zase člověk byl jenom v tom centru, byl vlastně v tom obvodě, kde tě zase ty lidi znali, že jo. Takže jsem mohl kdykoliv jít i po té revoluci, že jo, do baru, dát si tam ahoj Pepiku, tohleto, že věděli, že mi prostě jsem Polda, že jo, který honil tamhle kapsářky nebo tamhle šlapky, že jo. Mimochodem, proto jsi dostal Polda. No, tam nebylo, tam tyhle ty věci. Hele, ty už jsi říkal, že to bylo hrozný, teda myslím tím, že ten nárůst ty kriminální činnosti byl hrozný, to bylo jasný. Pojďte zazpomínat na nějaký případy, protože já jsem říkal, jo, tady je plno mediálních případů, které lidi znají, ani nevědí, že třeba ty jsi u toho byl, že ty jsi dal tu základní informaci, ty jsi měl ten nápad, ty jsi měl to místní znalost. Pořád teda musím říct, bavíme se o Praze 1, ale tady jsi znal i po té revoluci pořád ty lidi, ty prostory. Přesně tak, že jo, takhle můžu říct, že vlastně jeden případ, že jo, se kterým, ne, je to spíš bych řekl mediální, nebo tohleto, nebo nevím co teďka z toho vznikne, když tohleto řeknu, jsem měl partiáka, nebo měl jsem taky, ten už taky odešel teďka, ten už je v důchodu, že jo, nějakého Vláďu Veselýho, že jo, můj dlouholetý partiák, spolu jsme zažili mnoho a mnoho věcí v tomto stěru a dělali jsme případ, já nevím, jestli to víte, byl poslanec Dostál. Ano, to byl ministr kultury, přesně tak, že jo, který ho měli napadnout na Malostranském náměstí, nějací lidé, že jo, a měli ho pořezat. Měli jízku? Jízvy, pořezat. No a my s tím mým parťákem, že jo, jsme vlastně to měli rozlousknout, že jo. A můžu říct, že takovou spolupráci, kterou jsme přitom vlastně měli tu moc, to jsem nikdy nezažil, protože
bylo to mediálně známá záležitost, nejen mediálně, ale i vlastně politicko, že jo, politická záležitost, takže jsme měli všude otevřené dveře, absolutně při tom vyšetřování, že jo. Takže já s tím mým parťákem jsme tuhletu záležitost vlastně dělali, že tak dále, že. Takže jsme vlastně to rozkryvali, to byl spis jako tohleto, a prostě ve tom finále vlastně jsme teda nepřišli na to, kdo to teda udělal, ale můj osobní názor je, že se nic nestalo. A to můžu říct proto, že vlastně někde i možná i na Nově, možná budou ještě někde ty záběry, že jo, pana poslance, že jo, on teda k nám byl strašně milej, nebo to byl jako opravdu jako perfektní, jako řada lidí na něj strašně jako rád, tak dále, tohleto, choval se k nám krásně, nebo tohleto, ale prostě ta dějová věc, kterou my jsme zjistili, prostě byly tam velký mezery. A ta hlavní věc, která nás, nebo mě určitě prostě vždycky zarazila tom, že když člověk uvidí tu fotografii toho jeho pořezání, tak on měl celý v obličeji pořezaný vlastně jako břitama, jako od břitu, který třeba je na koberce, že jo? No. Ale tím způsobem, že si vytáhneš ten břit, třeba ten jeden milimetr, a teď se vlastně jako pořežeš, že jo? Protože to byl jeden řez jako druhej. Rozumíš, že jo? Tohleto. Protože já když je teďka tady chytím, že jo? Vyndám nůž nebo tohleto. Ono to mělo být tak, že ho měli dva chytit a měli ho přitlačit ke zdi a třetí ho měl vlastně jako řezat. Tak i přesně, když tady budu mít dva parťáky, který ti tady přitlačí ke zdi a budeme tě řezat, tak budeš trhat hlavou, budeš tím tohleto. A ty řezy budou zářezy, budou tam různý tohleto. Víš, jako ty strany budou různý v tomhletom směru, jo? Jo? Takže to byl jeden vedle druhý, takže říkám, pan poslanec už není mezi náma, tak dále, ale můj osobní názor je, že to byla asi hol prostě věc s tím, že prostě se chtěl nějaký způsobem, protože tenkrát tam byly vlastně nějaké ty rozpory mezi těma stranama, že jako to bývá, tohleto, takže nějakým způsobem, protože to byla jedna ranka, ale opravdu to jako když vezmu a říznu si, jo, všechno, nebyly takové ty záseky, že jo. Hele, k tomu, no, promiň. Ano, k tomu bych právě chtěl, tohle to byl ten případ, že jo, a další případ, že jo, vlastně, o kterém jako bych chtěl na to navázat. Ano. Řekl jsi to někde nahlasovat? Ne, to je jako poprvé tady. No, to je, no a proč jsme to třeba neřekne se čtyřma očima, pane poslanče? Mezi náma, jo? Ne, no tak jako takhle, ono zase, dobře, ono to zase takhle, jako říkám, jako my jsme jako se k ním chovali velice jako tohle, jasný, přesně tak, takže vlastně jsme to nějakým způsobem, protože jsme měli znalecký posudek, že jo, byl tam i posudek, že jo, ze zdravotnictví a tak dále, že jo, v tomhle směru, ale tam to bylo spíš jako nadspaný jako na to, na ty zdravotní věci, nebo na ty újmový věci a tak dále, že jo, ale ne na tohleto, ale když říkám, jako když ukážu foto a tak dále, tak uvidíš, teda, já bych to našel třeba i mobilu, nebo tohleto, jo. Bylo to jedna vedle druhá, ale to je můj osobní názor, jako kriminalisty s určitýma zkušenostma. To je to samý, jako když řeknu případ, který na tom bych trošičku navázal, byl to jeden z případů, který vlastně natočil i ten Pepík Marešů v rámci případu prvních oddělení, tak jeden případ je, jak tam vlastně najdou toho kluka, který vlastně spadne do té vody, jak je propíchaný. Mm-hmm. Propíchaný, jo, tak dále. Je to tam nějaká ta... A to, na tom dělali do 112. Tak a na tom případu jsem dělal, to jsem dělal a tak dále, byl jsem na tom a tak dále. Toho kluka jsem na kameru vyslýchal i v nemocnici na Františku a tak dále. Ale, a tam šlo o to, že když jsme zajistili jeho triko, tak vlastně ty body, které vlastně byly v tom břichu, byly dva a byly jeden vedle druhého a všechny byly jedním směrem. To znamená, že vlastně to přesně odpovídalo tomu, že si prostě dvakrát do sebe píchnu, pak jsem spadnul, pak prostě šly ty věci, že jo, jak spadl Vltavy, pak ho tam tahali a tyhle věci tam ho našli a tak dále. Protože když dojde k samotnému, protože jsme měli samozřejmě dnes četných těch útoků nožem a tak dále, když se lidi bránějí, jsou tam řezný, obranný věci na loktech, na rukách, na oděvu, propíchaný a tak dále, tak nikdy se ten pachatel netrefí tak, aby tě prostě píchnu ping přesně v tomto směru. A můžu říct, že vlastně to byl i tenhle ten případ a potom jsem sešel, měl jsem asi dva nebo tři případy, úplně stejný a vždycky to tak bylo. Vždycky se mě potom doznali, že si to udělali sami, že jo,
Muzeum policie České republiky, jeden z exponátů Míra Hejlíku vedle mě. Já, teď jsme viděli a slyšeli to, co chci říct, ty zkušenosti. To je jedno, v podstatě, jestli jsou 80., 90. nebo teď ty léta. Policajt musí být zkušený. A to pak strašně pomáhá. Víš, co já chci ještě našim posluchačům a divákům říct? Mně se hrozně líbí, protože jsme viděli řadu výslechů, jak Míra vede výslechy. Teď myslím na záběre, tady výslech se natáčí samozřejmě. Míra už ví, že má před sebou vraha například. Ale to je, pane Novák, dobrý den, tak jak se vedle? Dobře, a co ta noha, už nebolí? To si sedněte. Tak já se vám chtěl, pane Nováku, něco říct. No, to je Míra teď. No, víte co, teď my jsme to všechno zvážili, máme ty nový důkazy a já jsem vás chtěl jenom zavolat, no z toho vyšlo, že ten vrak stojí. Takhle to je. To ses naučil, nebo to je zlé? Ne, musí být, když jste řekli výslech je umění. To je prostě to, něco se člověk jako může naučit, že jo, ale něco prostě v sobě musí mít, to je jasný. Ale pokud se jedná u toho, u každého výslechu, by ten vyslýchající měl umět myslet. Myslet a prostě určitým způsobem předvídat. To opravdu, tahle ta stať, nebo tahle ten um, když to řeknu, že jo, ten je opravdu, to je nutnost propracovávat. To se nenaučí, to není hned, že přijde člověk ze základních policejních škol, nebo přijde z vysokoškolák, magister, tohleto a tak dále, aby to uměl. To jsou stovky a stovky, ne desítky, stovky a stovky výslechů. Vědět, jak ten člověk se chová, koukat se na ty nonverbální informace, jestli se potí, co dělá a tak dále. A to jsou všechno věci, které tomu vyšetřovateli nebo tomu operativci můžou ukázat vlastně, jestli ten člověk mluví pravdu nebo nemluví pravdu. Stalo se to, že teďka už, ale bývá to, že pokud budu mluvit o loupežích, že třeba z 10 loupeží je 7 nebo 6 vymyšlených, kdy přijde k nám člověk a přijde nám oznámit, že byl přepadený. A vy najednou zjistíte, že tomu pozdějším šetřením prostě, že tomu tak není. A to můžu říct, že mě při této práci nejvíc prostě vždycky mrzelo a byl jsem z toho prostě vždycky frustrovaný, protože člověk na jednu stránku chce tomu člověku pomoct a vidíte, že on vás od samého začátku chce vokcat tímhle tím způsobem. Jo. Můžu říct několik, to bylo desítky případů. A na tomhle tom si člověk potom nějakým způsobem dokáže zjišťovat vlastně, že jo, ty informace a zjišťovat, jo, přesně tak, že jo. Říkám, měl jsem výjezd, že jo, přišla dvojice manželů, nebo bylo nahlášeno, že byli na Václavské náměstí přepadený. Že byli přepadený, že jo, ten pán, byli to starší lidi, ten jeden pán měl dokonce hůl, vlastně měl špatný zrak, měl hůl pro slepce, že jo, přepadli, že šel po Václavské náměstí a že k němu přišli nějaký Arabové, dali mu nůž pod to a řekli, okamžitě sem dej ty peníze a on jim dal, já nevím, 25 tisíc, že jo. Tak jsem tam na to viděl, že jo, kamery tam byly špatný nebo tohleto, tak jsem si je vzal, koukal jsem na ně, už jsem viděl, že se tak nějak domluvají, šuptají tam, šuškají si tam a tak dále, vzal jsem je k sobě, teď jsem je rozdělil a teďka on mě začal povídat tu story, že s paní chtěli vyměnit peníze za valuty. Takže chodili po těch směnárnách a tak dále, tohle. A tam už si na Václavském náměstí všimli, že od nějaký Arab, že ho tam sleduje. A teď, když přecházeli, tak se stala ta věc, že dal ten nůž a tak dále. No to já už jsem takhle koukal, říkám si, a je, to je hotový, že jo. To je takzvaná rulička, že jo. To znamená, rulička je to, že vlastně domluvíme kšeft na směnu, ale v nestřeženém okamžiku, že jo, on mu to, ten pachatel napočítá ty peníze a řekne, pozor, nebo odpoutá pozornost a má připravenou třeba pod peněženkou nebo pod rukou ruličku, kde má vlastně jenom nahoře je ta bankovka, ta hlavní, že jo, třeba 100 dolarovka a v tom jsou prostě jen lístky, co jsou normálně ty platební, že jo, nastříhaný nebo tohleto, že jo, a to bylo to samé, že jo, takže jsme na něj takhle koukal, říkám, jo, jasný, no, a kde jsou ty lístky? A ono, co zarazila?
jaký lístky? Já říkám, no ty lístky, které vám dal při té směně tohleto stěru. Tak on chvilku bylo vidět, jak se hejbe, a říká, no ona je má manželka, no jsme zvolili manželku. Říká, ale pánu Šeknovi, říkám, vy jste ale hloupí, vy mi říkáte tuhletu věc, vymýšlíte, my budeme hodit nějakého lupiče, když víme, že to bude ruličkář, že to bude podvodník. Protože, no ne jenom já, ale kolegové, který tyhle ty ruličky dělají, který mají svoje evidence, mají svoje tohleto, a vy nás nasměrováváte úplně někam jinam, že jo? Tak říkal, Jiří, no, vyndej ty platební lístky a tak dále, voletala, vyndala platební lístek a tak dále, vyndala lístky, že jo, no, dalo se to ke spisu, že jo, a připravila v tomhle, že jo. Všenosti no, a nebo další ještě věc, no, si pamatuju, to bylo taky extrémní, přijedu na loupežný přepadení, tadyhle to bylo na Praze 7, co je Marie Horáko, nebo Horákové, že jo, no a tam v jedné herně, že tam byl zaměstnanec, že jo, který kam měli přijít dva pachatele, že jo, který v nestřeženém okamžiku mu měli rozbít nebo dát půl litrem do hlavy a sebrat mu celou tržbu, asi 25 tisíc tam bylo, i s tou kasiertaškou, kam si, no dobrý, no tak jsem přijel, koukám na něj, chlap měl hlavu jako já, bez vlasů, tak to obcházím, tam ani ťuk. A říkám, jak se vy jste byl jako bezvědomý? No já jsem jako padl na zem a byl jsem bezvědomý, říkal si, no do pr***, ona, když vezmu tě půl litrem do hlavy, tyho, tak máš, tyho, máš moňo, nebo rozseklou hlavu, tyče dí krev a tak dále. Říkám, no nic. A byl zase takovej, to už člověk jako poznal, že už se tak jako, jsou takový nervózní divně, nebo to. Tak říkám, ale pána si vezmu, a jsem si ho vzal do auta, odvedl jsem ho k nám. A když jsem ho vyvedl vlastně k nám do Bartolnický 6, že jo, tam vlastně ke kolegům, k technikům, aby mě nafotili jeho hlavičku, že jo, aby bylo vlastně důkazně, že tam žádnou ránu nemá, tak on najednou já bych potřeboval na záchůdek. Říkám, jo, jasný, tak ještě jako tamhle rovně a tam doleva a tak dále, tak jsem ho tam poslal. Mě to hnedka netrklo, že jo. Kam si, ježišmarja, tak jsem tam rychle za ním vběhnul za pár vteřinek, že jo, a vidím vlastně u pizoáru, jak on tam něco jako dělá, jako si tam jako něco jako to schová. Říkám, no, co děláte? A on, já bych potřeboval na velkou, jako tady do toho. A říkám, jo, běžte, ale nejdřív mě ukažte, co máte v těch kalhotách. A on, no, říkám, ukažte, co máte v kalhotách. Takže rozepnul kalhoty a jako vložku, vozovkách dámskou, vytáhl tu kasírtašku. A on prostě ty všechny peníze tam prohrál ve Forbesu, že jo, nebo v tom automatu, a tohle to nahrál, že jo, jako z pronevěru, že jo. A tu kasiertašku si schoval vlastně, že jo, do kalhot. Vlastně zkušenosti, můžu to mít další zkušenost. V kriminálce, když se pustíte na podcastu kriminálku naši český rozhlasu, tak tam je jeden případ, vrah, který se putil. Míra mu dal prostě stoličku, která byla změny hmoty. A on prostě, jak ty říkáš, ty nevěnování. Jo, jasně, přesně tak. Jako. Tak on vlastně byl spocený. A ty se a šel se taky ano. Skočit. A ty jsi poznal, že se moc potí. Přesně tak, ano. To byla, ano. To byla vražda, že vlastně, kdy pán zavraždil potom později vlastně svoji manželku. No a my jsme ho vyslýchali, nebo jsem ho vyslýchal, že jo, přišel mě do kanceláře, potřebovali jsem, protože vlastně v té době vlastně na té manželce byly takový neidentifikovatelný vlastně oděrky pod krkem, které mohly být vlastně způsobeny vlastně roušením, že jo, a mohlo dojít k tomu, že to mohlo být od hodinek. Tomhle. Takže vlastně jsme tam už určitým způsobem už podezření na toho manžela měli, zatím nějak tak nezávazně, než s ním potom přišly vlastně ty hlavní důkazy. A tak jsem mu potřeboval ty hodinky mu odebrat, aby mě tam z toho sebrali kolegové DNA jako stopy, že jo. A to říkám, jako to přišel do kanceláře, já jsem tam měl vlastně tu židny, jsem tam nechal kolegům s věnováním židle pravdy majora Ihlíka, jsem jim tam nechal, to tam mají ještě do teďka, si myslím teda. No a ten člověk se mi tam posadil a sice jako teplo bylo normálně, nebo to, nebylo to zase, že by byl nějaký extrém, ale to, že tam seděl asi 10 nebo 15 minut, jenom tak krátce, protože jsem od něj vzal ty hodinky, on jsem to dolů. Kolik bylo důležité, on nevěděl, že jsem řekneš o ty. Ne, to je přesně tak, to bylo přesně, takže on přišel zase, on byl takový vlastně při tom vyšetřování takový docela jako vzdílnej, vycházel nám vstříc, že jo, když jsem mu zavolal, tak okamžitě přišel, ptal se a tak dále, byl prostě takový aktivní v tomhle směru, až moc aktivní. No a když vlastně přišel, já jsem mu vlastně na něj vybalil, že potřebujeme ty hodinky, že jo, aby jsme zjistili to DNA, jestli náhodou tyhle ty věci, že jo, tak a odnesem je dole k klukům do techniky, na techniku,
tak to trvalo opravdu 5 minut, 10 minut, že jo, než to tam kluci udělali ten stěr. A vrátil jsem se, rozloučili jsme se a to se za mě vlastně i kolegu Zvrašť, který tam vlastně ho hlídal, nebo si s ním povídal do té doby, zvednul se a opravdu normálně tam bylo jako, když vlastně si sedneš na normálně holým zadkem, když to řeknu, prostě na tuhletu umělou hmotnou, jak byl spocenej. A to bylo opravdu, ono se to nezdá, ale jsou to takové indicie, které toho člověka opravdu už prozrazují. Teď mi jenom řekni, jak jsem to nakous, víš, že ty nejseš jako tvrdák, ty prostě, jako tak si tady sedněte, vy jste ten vrah, tak mě to podepíšete. Na to jsem se ptal, to jsi učil? No, že jsi mě nenastupoval? No takhle, učil, ano, učil zase, jak jsem říkal na začátku, že jo, kdy člověk jako nastoupil vlastně k té kriminálce, tak se učil od těch starých kolegů, že jo. To znamená, že... Jako hodnej takový. Jasně, ale ono na toho člověka jako zařvat, je až to třeba to poslední. Neříkám, že se to nedělo, že se nezařval, nebo protože vlastně samozřejmě, že ten výslech je posazený na nějaké psychice, že jo. A ty musíš vlastně zjistit, co ten člověk vlastně, na co bude reagovat, že jo. Když ti přišel proti tobě valdičák, takzvaný otetovaný frajer, který já nevím, 20 let byl v kriminálu, tak na něj nebojí zvát, že jo, si tě tam vykouří, že jo, v tomhle směru, že jo. Ale budeš na něj normálně, že jo, třeba necháš si i tykat. Jo, necháš si tykat, že jo, dáš mu cigáro, nebo tohleto, jasný, tohleto, prostě navodíš a někdy se třeba i stávalo to, že jsem tomu člověk, toho člověka jako nevyzdvihoval, ale že byl jako, že jsem se nevážil, ale že prostě, hele, ty máš za sebou ty valnice, no to bylo těžký, víš, to vlastně, ale jo, já jsem v tomhle směru, ale získával jsi vlastně tu důvěru toho člověka a tak dále, kdy on ti řekl, no jasný, jak mi to napíšu a tohleto, co tam chcete, nebo to, jo, jasný, to je ono, jasný, já jsem tohleto v tomhle směru. Víš, jako, jo, ta záležitost, jo, na někoho zařvat, nebo na někoho tohleto, jo, to už vlastně, to je, zaprvé je to už takový nějakým způsobem, nějaká bezmoc. Bezmoc toho, ale tak dále, ale někdy zase to bylo to, že ho jako vyleknul, jo, že vlastně někdy si potřeboval, aby prostě jako se tímhletím rozběh, že jo, tak mi to řekněte, nebo tohleto, kde jste byl tohleto, nebo tohleto, jo, vypálíš takovou tu rychlou otázku a tak dále, jo, aby si slyšel tu jeho reakci a tak dále, tak mluv, já to vím, jo, to třeba řeknu jednu věc, jo, která nám pomohla, nebo kterou tohleto, byl to vlastně případ nějakého dilemana, byl to vrah, který vlastně skoro okolností Pepík Marešu ho tam, je to taky jeden z případů, kdy v Bartolomějské ulici, teďka nevím, jestli v Pětce nebo v Trojce, došlo k nálezu k zavraždění starého pána. Starého dědečka jsme tam našli, to byl vlastně nejkratší můj výjezd, když jsem vlastně vyšel z Bartolomějské 6, přešel jsem ulici kolem sedmičky, že jo, a šel jsem vlastně dolů po schodech ke sklepu a tam ležel prostě malej, rozsekaný pán, dědeček, zavražděný, rozbitej. A to byl vlastně vražda, kterou jsme začali dělat s klukama z prvního oddělení, kdy jsme tam vlastně v tom tratolišti krve našli rozházenou peněženku, že jo, vybranou a tak dále. A u té peněženky byla lísteček, že toho dne ve 14, já nevím, 10, byl na hlavním nádraží v Jindřišský, kde si byl vybrat peníze. Takže já jsem dostal ten úkol, tenkrát ještě se to dělalo na CDčka, jsem šel vlastně na hlavní poštu, kde jsem si nechal stáhnout vlastně ten den a před sobotu neděli na svým notebooku doma jsem čuměl, koukal vlastně, že byl tam ten čas a tak dále. No a já jsem tohleto hajzla, jsem ho tam viděl, jak tam vlastně postává, chodí. A když ten dědeček vycházel, tak on začal sledovat a měli jsme, že to je to. Takže vlastně v pondělí, to jsem předvčeno připravil, v pondělí jsme vlastně měli velkou poradu, kde jsem vlastně kluky seznámil, že jo, Pepika Mareše a všechny ty kluky vlastně s tím případem nebo s tím výsledkem, protože to dělali oni. No a bylo vytvořené opatření, že budeme prostě hlídat Jindřišskou ulici, Jindřišskou poštu, jestli ten hajzl tam nepřijde, že jo. Takže opravdu se tam hlídalo, no a ve středu mě volá Petr Špitálníku, že jo, taky už je v civilu, taky je zakomponovaný v seriálu prvního oddělení. Mirko, prosím mě, přijď sem.
asi tady je. No a já už jsem uměl, protože oni měli fotky, že jo, ale já jsem uměl za ty dva dny nakoukaný, jo, jak chodí, jak jde, že jo, takový cikán to byl ze Slovenska, tak hrál na krátkou střihanej, takový robustní, ne robustní, ale takový šlachovitej. No tak můj útok z Bartolomějský byl stát, já nevím, za 5 minut, se to tam vysmáhnul, říkal, ale tam sedí. Já říkám, no jasný, tyjo, to je on, přesně, ale jdeme na něj. A ty tam vlastně, protože už se tam silo víc lidí nás, že jo, říkám, ale jak to uděláme, nebo tohleto, takže tam byly nápady, hele, budeme ho sledovat a pak ho nějakým způsobem sebereme a tak dále, protože on už tam měl vylídnutý další oběť, no dalšího dědu. A říkám, kuci, jako sledovat, jako za prvé, může si nás všimnout a může nám utíct. To by bylo to blbý, ale prostě, ale nejhorší by bylo, že on zajde za tím dědečkem do baráku, za ty hlavní dveře se třeba zabouknou, budou na kouli, my se tam nedostaneme, budeme tam někde bouchat, budeme tam vykopávat nějaký starý dveře, že jo, co jsou v těch starých barácích, že jo, a on to tam zatím dobije a tak dále. Ne, sebereme ho, takže, no ale frajer už tam měl dědečka, už tam šel, no a scházel prostě už dolů k metru. No a tam, když šel to, tak já jsem šel proti němu, takže dostal tam hákem, srazil jsem mu na zem, skroutili pazoury, dostal železa, že jo, měl kudlu u sebe, tohleto, narvali jsme ho do auta a než jsme z Jindřišské ulice, zase nebo z toho, odjeli nahoru ke koni, tak už to z něho vylítlo. Už jsem ho tam měl, že jsem seděl vedle něj. A to bylo přesně ono, využít toho stresu, už jsem tam začal za něj řvát, hele, udělal si toho dědečka, jak jsi to udělal, protože on neměl jenom jednoho, on jich udělal víc, těch loupežních přepadení, jak jsi to udělal, proč jsi to udělal, tak dál, no já jsem potřeboval peníze, no prostě už to z něho vylítlo. A už vlastně, když jsme přijeli vlastně na tu kongresovou, tam už šel do celý, že jo, takže tam už se s tím už pracovalo a on už věděl, že už to prostě z něho vylítlo, že už teďka už nemluvím a už jsme, i my jsme prostě věděli, že... Jo, psychologie, a to je radová míra. Tenhle případ jsem taky měl investorovat. Ano, byl. Určitě se objeví v kriminálce v našem podcastu. Já třeba se pamatuju, jak se pomohl velmi dopadnou olizovač. Jo. To už v kriminálce bylo a taky investorovat. V legendách kriminalistek je poslední případ. Protože příště to odpovím pokračovat, ale Fabiánu. To je ano. Spavačka, taky to bylo v kriminálce. By si velmi přispěl k dopadení Fabiánovi. Fabiánová, to je samotný díl, kdybych to řekl, že jo, myslím, ano, Vražetkyně a tak dále, Jarka a tak dále. Já jsem se s ní setkal, že jo, vlastně ještě vlastně před revolucí, jo, kdy ona byla jedna z těch prostitutek, ale těch prostitutek, která byla na tom, můžu to nazvu jako na tom dně. To byly, jak jsem říkal, že ty prostitutky byly rozděleny, byly to holky, které chodili vlastně do těch hotelů, to byly taková ta kastička, dá se říct, tak dále. Pak to byly ty které byly uliční, že jo, a ona byla něco ne mezi hotelem, ale mezi tou ulicí a takových těch podniků, třeba ten Tabarin nebo prostě, jo, takový ty, to 5Pčko, 5P a tak dále, takový to, kde tam chodili prostě taková ta střední vrstva v tomto směru, že jo. Takže tam já jsem se s ní jako vlastně jako poprvé setkal jako s ženskou, která vlastně dělala vlastně tu prostituci a ona vlastně následně vlastně začala vlastně dělat ty loupeže tímhletím uspávat. No a tam byl největší pruser to, že tyhle ty holky, i ona, že jo, naprostý neúcta k lidskému životu. Jo, a bylo jí to jedno, prostě potřebovala prachy a tak dále. Takže prostě tomu člověku, že jo, většinou si tahala jako starší muže, v tomhle směru dala jim uspávačku do pití, on usnul, že jo, ona vybrala kvartír, ubrala ho a tak dále. Jenomže nemohla vědět to, co ten člověk je, že jo, jestli to kardiak, že jo, však taky na tom jednom případě ujela, kdy vlastně došlo k úmrtí člověka, že jo, při téhle loupeži, že jo, no ale ty krávlna byla se dokonce mladistvá, nebo blízký věku mladistvě, kdy tam vlastně ten flaster nebyl takový, že si neprokázala vražda, ale úmysl zabít, že jo, ale bylo to těžké ublížení na zdraví s následkem smrti, že jo. No, ale teďka už vlastně, teďka říkám v rámci těch nových trestních, už by se tam dostala taky na ten správný flaster, no takže ta je vlastně, no a já jsem si, že to vlastně sousedství, to bylo zvláštní, že já jsem se s ní vlastně setkal v rámci téhletej kriminality a děl těch prostituce v těch letech a nikdy bych nevěřil, že si vlastně na ní šáhnu imaginárně,
při vyšetřování vraždy, že jo, nějakého pana Augustína, že jo, to bylo na Poříčí, že jo, tam snad v prvním nebo druhém patře, kdy byl nalezený starý pán, 83 roku mu bylo, to bylo v roce 2003, kdy tam vlastně ho našli sedět v křesle s rozbitou hlavou, že jo. Já tam jenom řeknu, ať si to doposlechnou na Kriminálce, ať se pustí podcast Kriminálka, já chci jenom říct, že to je to, o čem já jsem tady celou dobu mluvil, že pak se něco takového stalo a třeba Pepa Lopez šel za Mírou Hihlíkem. Ano. A Míra Hihlík se zamyslel a to je jak ta první republika, jo. To by mohla být Famihanová. A bum, ona byla poštěna. Je to pravda v tomhle směru, že vlastně pokud se jedná o případ tohohle pana Augustína, že jo, a nemyslím, že můžeme příjmení, nebo nemusíme, nebo tohleto pana Kuku, že jo, tak tam došlo k tomu, že byli svědci určitý, že jo, který vlastně viděli a z toho vlastně byl potom udělaný portrét, který jsem teda sice nedělal já, že jo, no, ale dělala to kolegyně na městě, že jo, velice zkušená, ale která vytvořila ten portrét, že jo, a já na ní koukám a byl to jeden z těch jedných z hlavních typů, že jo. A potom následně, když vlastně ona si tam šáhla na to, když vyřezávala ty obrazy, že jo, tak na těch rámech vlastně potom technici zajistili vlastně její daktylky, že jo, takže se o tomhle tom věděl, že jo. Ale došlo se prostě to na všechny komputery, prostě za zkušeným poudou. Míra, jsem strašně rád, že jsi přišel. Nemá se říkat strašně, hodně rád, protože jsi přišel. Pozdravuj doma manželku. Vyřídím. Budu rád, když spolu natočíme ještě spoustu případů, ať už do legend kriminalistiky do České televize na Kriminálku, nebo do Kriminálky v Českém rozhlase, a nebo když se tady v muzeum policie opět sejde. Určitě, protože s tobou se nás vzpomínat. Já jsem strašně rád, že jsi mě pozval, tak hodně si toho vážím a taky tebe a paní zvu ke mně domů, abyste přijeli a tak dále, aby jsme si tam udělali něco dobrýho a popovídali. Tak díky, že jsi přišel. Jasně, ale hostem byl v muzeum policie České republiky Míra Hihlík.